já se udělal další. Tam hlavnou naběhnu a prrrr. No, tady tady nebyl Milan. Kurva. Kurva. Tak kurva. To mapy nejhrám, jo. Suka pidar, blě. Mrdám na to. Tady ten pičus tady hlavně stojí. One tap. Tohle to bude kokot. Trhubu. Nice. Assist. Tak tě zamrdám Milan do hlavy. Počkej, kde jsou ty ID do hlavy? Oh. Co? Zatačíš to? Jo, já to uložím. Cože? Ten jde ze spoda. No dobré. Tady tam mají ty keci naše. Jo. To, ne tohle, to jsem říkal už, ale to předtím. Já tady dám dva multikily. A tady zajímeš tohle, co to sakra je. Já ho jdu sedím. Skrýje?